dneska jsem rád, že můžu být na téhle té věci. Ty pátečníci, co se v téhle vile scházeli, ti udělali tu vilu. Pro mě je to velká čest, tuhle tu výstavu tady udělat. Jsem šťastný, že to tady je, že jste tady vy a že tady pan starost, tady město starostině a další, kteří jsou špičkou tohohle z toho téhle městské části. Já jsem moc rád, že jste to takhle zahájil a vlastně jste mě vyčerpal všechno, co jsem chtěl říct. Já nevadí. A začneme tím, že si pustíme krátký klip. Zároveň bych rád řekl, že tato vernisáž se pořádá pod záštitou tedy samozřejmě městské části Prahy 10, ale speciálně pana starosty magistra Bohumila Zoufalíka, kterého tedy oficiálně vítám mezi námi, a zástupkyně starosty městské části Prahy 10, paní doktorky Radmily Kleslové. Takže dobrý den. Já bych teďka ještě jednou jak za sebe, tak i za společnost Bratří Čapku jim chtěl poděkovat. Proč výstava, proč dnes, proč Praha 10? Já jsem to říkal před chvílí někomu. Zaprvé, je to rok, co jsme vilu Karla Čapka koupili. Potřebovali jsme tomu tu odvahu a já bych chtěl poděkovat alespoň tím, kteří tady jsou, ale celkově všem zastupitelům městské části Praha 10, protože tehdy, když jsme se k tomu odvážili, tak až jsme tam mluvili za sebe, jsem nevěděl, do čeho jde. Ty tři jsou jednoznačně důvodem ukázat lidem a nejenom z Prahy 10, že to stálo za to, že ta odvaha, která na začátku byla nás zastupitelů, a já tvrdím, když někdy někteří se mi až vysmívají, že jsme tím udělali zápis do historie Prahy 10. A vím, co se pracou, pojďte k němu. Já jenom vás všechny tady taky vítám, přeji vám pěkný zážitek. Já musím říct, když tady v tom prvním krátkém filmu pan Kepka mluvil, tak já jsem měla husí kůži, mám ji doteď, možná tady by někdo, kdyby se podíval, tak opravdu budete vědět, že to husí kůži mám a všechno bylo řečeno a užijte si to. A já, jestli budete i ten mluvit v tom druhém filmu, tak já nevím, co to budu dělat, protože opravdu je to hrozný. Ale já můžu říct, promiňte, já skáču, to je moje nešvat. Já ale přísahám, já když jsem to... Sám to neřekl. Já když jsem ten film viděl, mi šla opravdu husí kůže po zádech, ale opravdu. Děkuju moc. Dobrý den. Já jsem naopak nepočítal s tím, že budu mluvit. Nebudu určitě tak vtipný jako pan Vlach, ani tak důstojný jako pan starosta a paní místostarostka. Ale chtěl bych říct jenom několik možná takových věcných připomínek k té výstavě. Za kurátora se nepovažuji, ale to hned vyplyne z toho dalšího. Kdybych měl nějakým slovem charakterizovat tu výstavu, tak bych použil takové slovo, které je dneska hodně módní, a to je zážitková. Ty zásuvky, a našel jsem tam ještě ty jeho legitimace z 1938. roku, je to právě soubor, bych řekl, zážitků. Já už jenom velice stručně dodám takovou drobnou vzpomínku, kterou mě pan Koudelka přivedl nebo navodil mě, když pan Abraham točil ten známý film Člověk proti zkáze, z něhož taky ukázky v tom následujícím filmu uvidíte, tak říkal, že se úplně styděl si sedat na ta místa, kde měl sedět jako Karel Čapek. Takže ještě jednou děkuji za to, že nám Praha 10 umožnila tuto senzaci doslova. Já doufám, že to časem nebude jenom zásadní místo Prahy 10, ale celé Prahy. Ten film, který za chvilku uvidíte, bych se chlubil cizím peřím, autorem, režisérem je zde přítomný Vašek Post, takže ho tady vítám také mezi námi. Pane režisera, já jsem se na tom spolu podílel, ale režii má tady kolega Post, takže ten je tady na tom DVDčku a specialita je zde tento nepřesk Saxifrága Karel Čapek Lomikámen. V
doufám, že to čtu dobře. Nevím, jestli je to ta saxifrága přímo, ale každopádně je to nepřesvědčivé. Takže tady to je taková umělecká svačina, kterou dostanete při odchodu. Já vám moc děkuji, že jste přišli a teď si teda už pustíme ten film Pozvání k Čapkovi a potom vás také zveme na takový skromný round, který je zde připraven po zážitku, po filmu. To je v podstatě vyskládaný skleník s souborem porcelánu. Já poprosím pana režiséra Václava Kosta jenom, jestli by nepozdravil doslova dvěma větami. Vašek Kost, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Manželka mi říkala, nejseš politik, nemusíš mluvit moc dlouho. Tento dokument vzniknul díky několika náhodám, ale chtěl jsem říct, že hlavně prozíravostí tady pana starosty a zastupitelů a myslím jednu věc, že to je odpověď těm škorohlídům, kteří říkají, že to byly vyhozené peníze. Nejsou to vyhozené peníze. Jednou nám tuto památku ve závidět celý svět. V této chvíli oficiálně zahajuju světovou výstavu, která nás přivede do domu Karla Čapka a já věřím, že po té, co jste viděli ten dokument, že to, co uvidíte za těmito dveřmi, znásobí ten váš prožitek. Takže přátelé, pojďme. Děkuji moc. Thank you.